Zdravím vás a vítám u nového burzovního výhledu. dneska nečekaně i takto se mnou na obrazovce, ale nebo to asi úplně nějaký nový standard. Nicméně mám dneska téma, které tu chci probrat s vámi. Ještě předtím, než se podíváme na ty trhy, co co dělá Bitcoin, akcie, komodity, Forex a tak podobně. to téma je takové trošku nepříjemné, ale dotýká se v podstatě nás všech, řeknu asi influencerů, a to jsou podvodníci. A já tu mám příjemný pár komentářů k tomu, které potřeba si asi trošku zdůraznit. Uh, použili k tomu ten svůj Twitter příspěvek, protože teď konzona řešíme s tím pánem, že byl okraden. Uh, byl okraden zřejmě na Discordu někým, kdo se vydává za mě. Uh, ano, teď podvodníci využívají to, že si udělají nick podobný jako já, nebo profilovku stejnou jako já, no a snaží se okrádat ty lidi, kteří mě můžou nějakým způsobem třeba znát. No a teď mi pán poslal po nějaké komunikaci se mnou uh, zprávu. Naozaj se těším na Prahu, doufám, že jste natolko chlap, že mi nezdrhnete. No, pán se začal už myslet, že jsem ho snad okradl yeah A tu konferenci se tekon, konference v Praze, XTBčka, v sobotu, což si úplně nemyslím, že tam ale úplně bude mít každý vstup, který jsem asi možná stejně, jak se nepo, nepotkáme, ale už jenom to, že bych si chtěl pán třeba takhle něco popovídat se mnou, tak mi trošku rozhodilo. Říkal jsem si, že je potřeba asi to trošku upravit na nějakou tu správnou cestu. A o co jde? Jde o to, že pro sekon ty podvodníci jsou úplně všude. Ať už to je Facebook, Instagram, Discord, úplně všude. Já třeba kdo má, se do na Instagramu, tak dávám do těch svých příspěvků, pokud narazím, no pokud mi vy třeba pošlete nějakého podvodníka, abyste ho zabanovali, abyste ho nahlásili. Ono se s tím totiž v zásadě za stolik dělat nedá. Teď je problém to, že ti podvodníci se dostávají i na Discord, kde třeba jste v rámci nějaké té komunity, no a potom je snadné vás oslovit. U nás máme totiž i Free Discord, Free vlastně to členství, a tam může jít opravdu kdokoliv no a zjistit si, že mě asi znáte, potom se tam asi za mě převlíknout a psát vám. I na tom Discordu si lze všímat určitých detailů, třeba ve jménu nějaký jináčí znamínko, písmenko, tečka, případně tady byl jeden případ, kdy měl třeba ten podvodník na tom x datum. To datum vypadá toho členství na Discordu, jako kdyby byl členem té mé skupiny, ale to tak není. Já jsem zakládal to svoje trade, ten svůj Discord v prosinci 21, tady pán má třeba ten podvodník od července 21, ten svůj Discord, čili Není to v rámci té naší komunity, v rámci té naší komunity placené, tam já to kontrolu denně a tady ty vyhazuju, když vidím, že má stejnou profilovku jako já, nebo zkomolený nějaký ten můj název, Trade.cz nebo ten Petr Plecháč, tedy to já kontroluju, ale můžu vás tam oslovit lidé i mimo nějakou tu vaší skupinu, ale dostávají se i do těch placených skupin a proto se tak děje a co se s tím dá dělat. Z mé strany téměř nic, nalašovat, zabanovat, upozorňovat, třeba jako teď s tím videem případně máme na Discordu v pravidlech klasicky upozornění, ať si prostě na to dávat člověk pozor i na tom Discordu dokonce, že i tam jsou bohužel ty podvodníci a potom někdo může být takto napálen. Tady já ta doufám, že se nevidíme naposled. Já jsem dával na to, na to X, nějaký svůj komentář, tady dávají i ostatní třeba svoje zkušenosti, že to ohlásí na policii a tak dále. Tam to skončilo, ano, ono se opravdu s tím moc dělat nedá. My jsme vlastně měli s Kicomem, s Dominikem Strukalem na GISu konferenci, kde jsme právě probírali i to téma těch podvodníků na Dominika Strukala, taky kolovalo přes internet, přes Google nějaké ty podvody a pak Dominikovi psali lidi, že je vlastně okradl, takže ono se to děje a moc se s tím dělat ale nedá. Google povoluje tomu reklamu a potom co my s tím máme holodělat. Tady jenom upozorňovat a to největší poselství je nevěřit nikomu. Nevěřit nikomu, prověřovat si všechny informace a radši se zeptat na více rozdrojů. Opravdu jste mi psal první co, tak já nikomu nebudu psát první nebo nebudu psát nikomu první nějaký zprávy typu mám pro vás výhodnou nabídku, super zhodnocení. Tedy bohužel pán doplatil trošku na to a mě líto, co se mu stalo. Jsem s ním dál v kontaktu a doufám, že bude už trošku s tím rozumnější komunikace, protože já s tím bohužel opravdu moc neudělám. A tady mi je to líto, že se, že, se, že se mu to stalo, ale ostatní na tom, na tom x ku vlastně projevili takový spíše komentáře typu, kdyby jsi také naletěl na reklamu s Warrenem Buffettem, tak bys šel za Warrenem a chtěl bys po něm nějakou, nějakou náhradu, nebo aby to Warren Buffett řešil. Ty reklamy jsou na prezidenta republiky, na mareše a tak dále. Opravdu to tohle je. Uh, boj, který se nedá asi, asi vyhrát. Mám fiveky na Metě, na, uh, no, na, fej, na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru, ale i tam i, tam jsou, pod, i tam jsou podvodníci. Mám na tom Discordu uh, na ty kontroly, boty, ale prostě to hold občas prochází. Takže tady uh, jsem chtěl upozornit mé ta message na ten úplný úvod. Nikomu nevěřte. Nikomu nevěřte. A opravdu vám může napsat někdo, kdo vypadá jako já, kdo bude i mluvit docela normálně česky, když po chvíli zjistíte, tak on tam vlastně dával na tu naší Free Discord skupinku, tak jeden takový chat s, těm, s tím vlastním podvodníkem, že jsem mu vlastně i vysmál, a pan to byl Franc. Takže ono se to asi dá poznat nějak to, navnímat, že to asi bude podvod. Já v každém videu upozorním, že to není investiční upozornění, že jsou nějaký red flagy, že vám nikdo nemůže zaručit nějaký takový vysoký výnos a bezrizikový a velký a já z nikoho peníze netahám hlavně, a abych s tím potom nějak investoval třeba. To je, tohle, je trošku, trošku problém, mě to jakož tvé, nemůžu s tím ale úplně mnoho dělat. Jestli někdo znáte nějaký způsoby, tak mi dejte vědět na tom Discordu, doporučujeme lidem, ať si třeba blokují ty soukromé zprávy, čím se to dá trošku předejít, ale pak zase vám třeba nemůže psát někdo jiný, kdo by vám i třeba s něčím pomohl, Ono to celý se pojí takové to nevěřte nikomu, prověřujte si ty informace, ono to pojí vlastně i s tím finfluencingem a nikdo neví, kam ty trhy půjdou. Pokud vám váš oblíbený finfluencer říká, trhy půjdou dolů a oni půjdou nahoru, je to ale váš problém, pokud jste třeba shortovali nebo, nebo pokud jste čekali na nějaký velký propad. Já jsem známý tím, že jsem spíše medvěd, mám více té keše, mám větší tu hotovost, nejsem úplně zainteresován all in long, protože tam cítím nějaký ty problémy, ale informuju o tom transparentně a když trh jeden, jeden nahoru, tak já hold nevydělávám tolik, kolik bych třeba mohl vydělávat, kdybych byl all in akcie. Ale prostě nejsem, nechci, informuju o tom, jak, si měl, jak s tím naloží kdokoliv jiný, tak je opravdu jeho, jeho boj. A v tomto případě, pokud někdo nalítne na nějakou reklamu nějakého podvodníka, i když se vydává třeba za mě, tak zatím bohužel je, když si takový to, ten pocit a chuť zbohatnout snadno, rychle a to se prostě nevyplácí. To je za mě jenom na ten úplný úvod a to je ta nepříjemná věc, kterou teď já řeším a doufám, že to už dlouho řešit nebudu že si dáte prostě všichni pozor na to, co děláte, kam, kam, kli, kam klikáte, že jsou, jsou, navolávači a všude jsou takových podvodů, že bych čekala, že opravdu lidi nepůjdou, nebudou jako mě nějakému fakevýmu cpát peníze, ale děje se to. Teď konpán pán narazil a chce si to se mnou vyříkat, což doufám, že si to nějakým způsobem rozmyslí, nebo že jak tady píšu, na, třeba na tom XTV budou mít nějakou, nějakou, ochranku, protože že bych se tam chtěl úplně takhle s tím nějak konfrontovat, se říct úplně nedá. Takže pozor, kontrolujte si profilovky, překlepy, všechno možné, jestli to opravdu jsem já, kdo to třeba píše, ho takové věci, věci, jsou. Mě, no, mi může dokonce i hacknout můj osobní účet někdy a psát vám z mého pravého účtu, který bude heknutý. Na všechno musí být člověk dneska opravdu připravený, ty konečně s tou umělou inteligencí a s tím, s tím. Teď na to mám opravdu velký, velký, pozor. Proto jsem i dneska zvolil, že bych zkusil natočit toto to video takhle z kanceláře nebo ze studia, a, a už s tím asi budu pokračovat, teda v rámci toho, z toho videa, že tu nechám tu kameru a se podíváme na ty další věci. Ale takhle message jsem si říkal, vyplatí se možná uh, tam být takhle trošku veřejně nebo s tím obličejem, a, aby to možná mělo ještě větší impact. Tedy pozor na to, podvodníci jsou prostě všude, je třeba být hodně opatrný. Pojďme na nějaké důležité zprávy, které jsou na tom, na tom trhu. Tady máte potom případně nějaké nové články na webu, tak podobně. Ale když si vezmu nějaké ty nejzajímavější články, tak první, nebo jeden z nich je Čína. Strategové říkají, že ještě možná nejsme úplně, úplně dole u těch čínských akcí. Každopádně říká, že ty čínské akcie jsou velmi nízko. Hang Seng je tento rok dole o 14% a možná už tady podle jednoho toho strategia je čas podívat se na druhou největší ekonomiku na světě a možný nějaký vstup do tady toho trhu. A stále se údajně čeká v té Číně na vstup té bohatší klientely, která zatím prostě ještě vyčkává s tím luxusním zbožím, s těma IVčkama, nebo s nějakýma, no asi to IVčko a luxusní zboží z tu komentuje nejvíc. Taky tady Stratek všímá, že hodně lidí takové mluví o Vietnamu, o Indii a říká, že Čína podle něho stejně bude nakonec tím vítězem, takže se na ní podívat, zase není to úplně můj komentář, já osobně mám nějaký čínské akce, podíváme se za chvilku určitě na to mé invest, investiční portfolio na XTB, mám tam JD, Babu, Web a tak dále a to si ukážeme zase za chvilku po těch, těch zprávičkách, který bych podle mě vám neměli úplně uniknout. Stále se mluví o decouplingu, dekaplingu mezi Amerikou a Čínou, stále to otevřený téma, tak jako ještě právě ve spojení s tím TikTokem, protože v USA hlasovali zákonodárci, hlasovali 50 ku 0, aby se čínská Biden uh, zbavila TikToku, uh, dneska nějak nebo včera to prošlo dál. Uh, Znovu to prošne dalším kolem a vypadá to, že skutečně mají asi dva měsíce nebo jak dlouho na to, aby opravdu prodali ten TikTok. Jinak jim hrozí ban vespený. státek on, on se čeká, jak na to zareaguje Čína. Samozřejmě v Číně nejde ani třeba meta, nebo třeba Facebook. Google a tak dál, či on není úplně důvod, aby se Číni jak, jak si rozčili, ale už těch kroků ze strany Ameriky už je celkem dost. Uh, jak on vnímáme ty semiconductors, vlastně válku mezi USA a Čínou. USA hodně šlape po té Číně, takže zase ty, ty otázky, jak moc je ten vztah napjatý, Volby, ty volby ve Spojených státech, on potenciálně i, jestli to vyhraje Trump, který no, Tekon už je potvrzený proti Bidenovi, takže jsme tady zpátky po čtyřech letech. No, takže Tekon se to zase opět řeší. A potenciální deka dekapling a stále více lidí si všímá toho, že tu dochází k nějakému dekaplingu vlastně ve světě, což není vlastně pro ten růst vůbec nějak dvakrát pozitivní. Pak ještě se nechal slyšet Trump, že meta Facebook je nepřítel všech lidí. A úplně mu asi nevadí TikTok, který zatím není úplně proti právě tomu Trumpovi. Další zprávy a po ověření Wall Street, tak inflace nám vyskočila ve Spojených státech. Dneska dokonce to je CPI, jako dneska máme inflační data PPI, což právě ty podnikové data, ty dopadla ještě hůř, což vyvolalo, že teda Akcie trošku korigují, takže inflace, obecně to téma si ještě ukážeme. Vlastně potom v těch zprávičkách z trhu vypadá to, že Fed bude muset nechat ty sazby výš po delší dobu, protože úplně ta cesta k tomu dvouprocentnímu cíli, tak jako se to podařilo, vlastně tak NB, tak tam zatím úplně nejde tolik vidět. No a poslední článek, za mě asi ten nejdůležitější a uh, samozřejmě taky, ta, taky samozřejmě zaplacen nebo uh, nutnost si ho zaplatit, ale jsou techniky, uh, případně se ptejte na Discordu Lukeovce, jak tohle to obejít, takže já vám jenom řeknu k tomu pár informací, protože tady je uh, super článek, který vlastně říká, že možná ten trh není tak uh, přepálený, Aby to byla bublina, že by to mohlo být klidně ještě víc. A tady je slovíčko nějaký frozy spěněný, nafouknutý trh. A ano, bavíme se tu o třeba umělé inteligenci, která jsou ty akcie hodně nahoře, ale není úplně evidentní a ta vyhypovanost, ta, ta fáze spekulativního nakupování. Bavíme se tu o. V tom článku se vlastně komentuje třeba bublina.com nebo hypoteční úvěrová bublina, ale článek je tak pěkně napsaný, tak psychologicky, jak to vlastně vypadá před tou bublinou a potom, když dochází k tomu splasknutí, taky se třeba píše o tom, jak noviny úplně tolik nechtějí psát o těch bublinách, protože něco se vyhrotí, je to takový nervózní, tak oni napíšou pár článků, že možná tu je nějaká bublina ale pokud ona nepřijde a většinou ty... Bubliny se nafouknou dlouhou dobu, tak uh, ty noviny nemůžou o tom psát neustále týden co týden. Tak jako třeba já natá natáčím tady ta videa, která jsou trošku odstrašující, ale spíš to má působit tak, aby člověk nebyl úplně tak vyhypovaný, protože třeba já tolik nejsem, ale každý jsme v tom sám za sebe. Každopádně ty noviny potom vlastně o tom uh, přestávají psát, protože by toho čtenáře unudili a furt by psali a furt by to nepřicházelo. Tedy potom je ta situace, ta, situace taková, že když přichází ta Bublina, tak o tom mnoho článků nevychází, protože se bojí, že to pořád ještě nepřijde. No, tak takhle to vlastně bylo i u dotkom i u té 1929, kdy vlastně vycházely třeba články ještě dva měsíce, pozitivní články, potom to začala splaskávat ta bublina, a potom teda na klesnul asi nějakých 80%. Tak on tady píšou, problém bubliny obvykle nespočívá v tom, že příběh je špatný, ale v tom, že cena je špatná, protože investoři jsou velmi přehnaně optimističtí ohledně toho, jak rychle nebo jak ziskové budou, jak ziskové změny budou. V době, kdy je bublina plně nafouknutá, se investoři, investoři již vůbec nezajímají o fakta, pouze o to, kdo bude dalším kupujícím. Takže otázka, je tohle už ta bublina? No, investorům tady podle toho článku, podle toho autora, záleží stále ještě na té ceně. Znamená, když firma nedoručí nějaké ty výsledky, tak ji potrestají. Takže on tu nevidí tu spekulativní mány, že by vlastně na ničem nezáleželo ani na té ceně. A tímto vlastně zhrnuje, že ještě podle něho, toto ta bublina není. Takže vypadá to, že se vracíme zpátky k mému poslednímu na vlastně videu, kde jsem říkal, pozor, to není bublina. A tekon vyšel článek, který mi to potvrdil. Tak to jenom takhle okomentuju. Vůbec neříkám, že jsem to takového věděl. On takon vychází články. Je to není to bublina. Každý si může vybrat podle toho, jestli je bík nebo medvěd. Ale je tu určitě nějaký ještě prostor, jak se tahle jestli to je, bublina dá, dál nafouknout. Tedy tolik za mě ty vlastně úvodní zprávy, které jsou stále dost vlastně negativní. Já bych možná i pokračoval v rámci těch, těch zpráv. Dneska to uděláme trošičku jinak, potom si projdeme ty, ty, sociální sítě, moje portfolio a tak podobně. Jinak tu konferenci na kterou dokonce chystá, chystám já minimálně, tak to máte odkazy v komentáři pod tím videem, tak jako vždycky. A já si sem dáme ty zprávy z trhu. Začneme těmi kryptosprávami a pojďme se potom zase dál, ať to takto sfouknem. První zprávičky, že si dám kouzelný, kouzelný pero, uh, Epic Pen, moment, tak kouzelné pero přistálo, tak podíváme se. A uh, teda ty zprávy, tedy začneme těma krypto zprávama uh, BTC, abychom možná klidně mohli ještě, kde je teď aktuálně Bitcoin který mu se samozřejmě hodně daří. Máme tu lehkou korekci, tak jak jsem říkal, korekce přichází na akciových trzích S&P 500, ale je to taková korekce v rámci nějakého intraday, zatím toho obchodování, čili nic zatím opravdu zásadního. BTC koriguje z těch 73,7, 73 700 uh, 73 dolarů na 71,7, ta volatilita je docela logická, tedy nic zatím zásadního, ale teda krypto, je nahoře, je takon hodně oblíbené u všech vlastně investorů a analytiků, sledují, co se bude dít dál, vlastně každý den tak nějak trošku chceme vidět a další all high, je to tekon takový to nastavení uh, a FOMO a v Británii přichází další vlastně podpora toho rozvíjejícího, se biznisu kryptoměn, a, UK je tom docela, docela dost napřed, právě třeba i před Evropskou unii. El Salvador, ta sázka vypadá, že se zatím daří, sedí aktuálně na profitu 84 milionů dolarů, což není nic tak zázračného, když BTC je na all, na all time high. Byl trošku s podívem, kdyby byli tekon v nějaké velké ztrátě. Možná jsem i osobně čekal, že budou třeba ve větším profitu ale zatím tady ta, ten pokus uh, se trošku vyplácí. Mluví se hodně o éteru, éteru a spotovém vlastně ETF, uh, tak jsou sázky. zda to teda bude nebo ne, je tu 30% šance, což není vůbec moc, ale i právě třeba hodně altcoinů, jako třeba Luky, uh, tak vlastně chce využít to hopium, nebo ten, uh, to nadšení, že to může přijít. Sám si myslí, že to je vlastně neprůchozí do doby, než se přijme nějaká vhodná legislativa. Teď jde zase o to vydělat na tom, vlastně, co se děje před uh, tou uh, news. Byromer, sell news, tedy je to u toho ETFK na ETH, kde zatím úplně moc lidí nevěří, že něco se tam vyvine, asi pozitivního, ale možná jsou ty negativnější zprávy priced in a každá pozitivní dokáže to ETH zase trošku násměrovat výš. Coinbase chce využít jako toho hypu a chce vydat jednu miliardu konvertibilních vlastně dlopisů, využít na fungování firmy, spacení nějakých dalších vlastně úvěrů a tak podobně. Akce to trošku sundalo, je to trošku, trošku větší riziko, ale Coinbase toho chce prostě využít. 12. března před dvěma dny a rekordní inflow do ETF těch spotových ve Spojených státech, jako je iBit od BlackRocku a tak podobně Fidelity, tak tam nateklo skoro 15 000 bitcoinů. Tekon tam nějak byl největší inflow, asi 1 miliarda za den což je opravdu prostě extrémní a vypadá to, že jsou teda hodně oblíbená ta spotová ETF na Bitcoin ve Spojených státech. Jinak mimochodem třeba takhle Micro přidali dalších 12 000 Bitcoinů. To je tady v rámci všech vlastně BTC a těch ETFek, tam bylo nějakých 15 000 Bitcoinů, které nakoupili v rámci toho jednoho dne MicroStrategy micro a 12 000 Bitcoinů a už drží 205 000 Bitcoinů, což je jaksi trošku víc. Uh, ono opravdu, když je těch bitcoinů celkově 21 milionů, tak tady už jich budou mít skoro 210 tisíc. No, to už je celkem hodně, ale zatím to nikdo nevnímá úplně jako extra velký riziko. Uh, taky teda Micro Strategy uh, vydali zprávu, že chtějí také vydávat za 500 milionů dolarů ty konvertibilní uh, notes, to nějaký, nějaký obce, prostě chtějí si vlastně půjčit peníze, napákovaně jít do toho bitcoinu a pak vám to vrátit i s úrokama ale prostě je tu strašní riziko, pokud to nevíde pokud to tekompuje dolů ale tak snad, se, snad ví, co dělá Michael Saylor já nevím pokud jde trošku o akce, akciový svět, máme tu IPO Redditu, který je naplánováno na to rozpětí 1,30 až 34 dolarů za akci. Chtějí získat nějakých 750 milionů dolarů, nevím, jestli už to probíhá třeba dneska nebo by to bylo ten teďko někdy a já to úplně neplánuju. Nejsou tam nějaký úplně extra data k tomu, takže za mě jenom taková zprávička. Wells Fargo varuje své uh, klienty, aby se zbavili akcí Tesly, Katly uh, vlastně target na 125 dolarů z 200, jako Tesla na, na 169, nebo byla nějak takhle, uh, takhle, když se to startovalo dneska a a vnímá, že může Tesla dokonce spadnout na nějakých 44 dolarů. Vypadá to, že teď on dostává hodně za uši Tesla. Komentoval to Tom Vranka na, na, Twitteru nebo na Xku a vlastně to mám v tady dalším tom komentáři. To vlastně můžu, můžu ukázat. A marže se vypařují, konkurence přibývá, problémy v Číně se zvětšují, optimismus nikde plné, FSD nikde, pricing power nikde, ratingy Tesly klesají, tento kvartál může skončit ve ztrátě akcie, Tesly je nejhorší tento rok z celého S&P 500 a CEO hovoří asi se synkem na rameni o tom, že bude akceptovat Dogecoin. OK, Tomáš, Vranka, OK. Další z těch Grafů, který vyhrávají všichni medvědi samozřejmě. tak je třeba i tady ten alert, že cash je momentálně více atraktivní než akcie. Jak je to možný? Vlastně, když se vezme SMP, technology 12 měsíční forward earnings a 3 měsíční treasure bill, tak ty výnosy ty jsou prostě lepší, když máte cash, úročíte si než je očekávaný výnos na těch akcích. To se stalo už v minulosti, ano, a stalo se to právě třeba v dotcom bublině. Takže jsou tu nějaké náznaky, ano, tentokrát to může být jiné, ale já na to nás vlastně to úplně moc nevěřím, proto jsem stále dost opatrný. Biden a jeho samozřejmě nějaká předvolební teďkon šaráda, no tak chce zdanit bohaté a firmy a další taxi na stock buybacky a tak podobně a chce pomáhat samozřejmě těm chučím a tím, co to více potřebují. Teď už se Amerika dostala dluhem, nad 100% HDP, nebo v roce 25 se očekává, že bude právě nad těmi 100% HDP. A zajímavost, pokud jste investovali 1000 dolarů a před tím vypuknutím pandémie covidu do Moderny, tak jste nejvíc mohli zavřít 20 násobek, ale i tekom byste mohli zavírat nějaký čtyřnásobek ještě třeba v profitu, ještě u Etsy byste se trefili asi do těch takých pandemik titánů, ale potom DocuSign, Zoom, Peloton nebo HelloFresh, tam byste hodně zaplakali, i když v rámci toho, pokus, jste třeba to opravdu trefili a vybrali ten profit, takzvaně nečekali, až to spadne, a tak jste i tam mohli samozřejmě v průběhu toho času trošku profitovat. A to, co hýbalo těmi trhy klasicky, tak je FED, makro, data, CPI vidíme před sebou a ta jsou prostě špatně. Je tady zelený číslo, to znamená, že to je více, než se očekávalo. Core CPI meziměsíční nejdůležitější 0,4%, očekávalo se teda pokles na 0,3%, nepřišlo to, očekával se, že zůstane stejně CPI jako meziměs, meziroční, to dokonce narostlo a očekával se propad na 3,7% u Core CPI meziroční. Tam to kleslo méně, než se očekávalo. Uh, takže negativní zprávy. Uh, inflace přetrvává, uh, úplně to nejpadá, že právě, jak takový Pavel i komentoval, že jdeme správnou cestou, tak jdou, ale hodně pomalu a ta inflace je prostě styky. Mluví o tom potom i třeba Honza Berka, vypadá to, že uh, teďkon se očekává, že dojde ke snížení saze v tomto roce, možná 85 bazických uh, bodů. Ale klidněcí je by můžou provokovat jenom o 50. Jinak na začátku roku jsme se bavili o tom, že by se mělo to snižovat sazby 7 tak on to vypadá, že to bude třikrát, možná dvakrát. To je ohromná změna, kterou zatím ty akce tolik nereflektují. Nevím úplně tolik proč, a když už dneska zase tam vidíme nějaký ten, ten tlak, ale zatím ta risk on se nám drží, ale ty tlaky tam teda přibývají. Potom skončilo Bank Turn Funding program, to jsme probírali vlastně minulý stream se Simesem. Simes Research máte na YouTube livestream, nejdelší livestream vůbec v historii našeho livestreamování, tak Pavel tam mluvil právě o uh, tom, tom problému těch bank a developmentu real estate, uh, tak teď tady máme dokonce nějakou zprávičku, já se jenom zmenším, uh, jak to vypadá, tak jsme v roce 2009, uh, výstavba kancelářských prostor, dokonce jsme tady opadu na minimálních úrovních, uh, prostě je to, ten segment je, je na tom hodně špatně, takže jedna z dalších věcí, třeba na co si dát eventuálně pozor, ale samozřejmě každý tomu to může být třeba jedno. A jenom ještě další informace k tomu CPI, jako koho by zajímalo, jak to vypadalo uvnitř. Rostou hlavně služby, jinak to není až tak, až tak tragický. Semiconductors, hodně se mluví o nějaké bublině, NVD a tak podobně. A tady si vezmeme Semiconductors, SOX a versus SMP, a tak jsme na úrovni opět nějaký dotkom zase někomu to může připadat, že tentokrát je to prostě ale přece jiné. Vidíme největší outflow z technologií ever, což ever znamená vždycky, že to je opravdu asi velký. A dost velké nůžky mezi balance sheetem a centrální bank a mezi nezdekem. Tady ty nůžky jsou prostě obrovský. Akcím se hodně daří, pokud prostě to podporujou FED a další tím tištěným peněz a podporování té ekonomiky, tak on balance sheet klesá, akce rostou, není to úplně tak obvyklý, někdo by se asi měl srovnat, otočit ten svůj trend. Gold ETF zajímavý, jak to vypadá u zlata a ETFK a versus ta cena, která tak on aktuálně je, Hodně to kopíruje, trh roste, nakupují se zlatá ETF, tak on trh roste zlato a klesá podíl držení toho zlata v ETF. Neznám ten důvod, jestli tak jdou prostě radši všichni do toho fyzického zlata, jestli se opravdu třeba bojí toho nějaké to geopolitické riziko, ale nenašel jsem tomu nějaký informace, proč to tak vlastně je. To jsem přišel trochu vtipný, opět dával Tomáš Branka, myslím na uh, XCO. Uh, je to bublina, je to bublina, uh, je to bublina, uh, říkal jsem ti to, že to byla bublina. A uh, samozřejmě já jsem se to taky dělal srandu, a uh, když ty tady budou klesnou, tak si vždycky říkám, to jsem určitě uh, myslel, to je ten pokles, to jste taky i ten důvod, a dneska to video bude něco, jako ať pro, pro jakoby nevěříte ostatním, narážka na ty podvodníky, ale i na influencery, protože vy, vy jste zodpovědní za své peníze, každý z nás je odpovědný pouze sám. No a samozřejmě ono může přijít nějaký probat na těch trzích třeba o 20%, ale co když přijde až po několika, až po třeba 50% tím růstu nebo po nějakým velkým růstu. No a tedy ony ty trhy můžou spadnout, vyčistit se, ale mezi tím ten trh může klidně růst a třeba spadnout na úroveň, a, která stejně k vás úplně nevytrhne. Takže vždycky je to opravdu o tom a být hlavně spokojený s tím, co děláte. A pak tam už mám své obrázky k tomu úvodu. Mám tu pěknou, pěkný obrázek ohledně 12 společností, které společně vlastní 550 konzumních značek. Asi všichni známe PepsiCo, Nestlé, Coca-Cola, Procter Gamble, Unilever a v rámci nich různé ty menší vlastně společnosti. A to jsou vlastně pouze nějaké jako brandy, Uh, tady ještě, jo, k tomu TikToku, jak to vlastně prošlo a nějaké z té všeho chutí ještě poslední komentáře, Biden Trump potvrzeno, USA schválil půl bilionu dolarů na fungování úřadu, vždycky se dosanou USA na nějaký, nějakou mes a pak si to schválí, že můžou ustratit víc, tak je to takové obvyklé Rajfka stále vlastně podniká v Rusku a asi podporuje i to Rusko v tom, co tak on dělá, tady může být odříznutá odříznuta od amerického finančního systému. Zákaz TikToku by byl game changer i pro nás, Nukip souhlasí, takže možná se taky budu muset asi rozloučit s TikTokem tady v Česku. Putin řekl, že je připraven na jadernou válku, no a inflace ve Spéní ve v Česku tak klesla opravdu už na v podstatě na to, co potřebujeme na ta 2%. procenta. Takže to je, to je dobrý. A, a proto možná i spousta lidí vnímá velkou sílu, že máme, máme českou korunu ČNB a můžeme to nějak takto promptně na to vlastně reagovat. A sem Altman se vrací do správní rady firmy OpenAI. Taky jdeme dál. Jdeme dál, jdeme se podívat na nějaké novinky na tradeku, nějaké zajímavosti, ještě předtím si vlastně můžeme dát to moje portfolio, jak jsem tady slíbil. Jenom tady jste třeba kakao. Bohužel to není Bitcoin. I Bitcoin závidí tady tu z jízdu. Takže když si dáme to moje reálné portfolio, tam žádné extra velké nákupy jako nebyly. A to teď čas otevření, poslední byl Palantir, to byla chyba, tam jsem zavíral nějaké ty pozice Philip Morris, Úspěk, Webko, Alibaba, Exxon Mobile. Teď on jsem vlastně zavíral v minulém týdnu nějaký ty profity, počkám, kam ten trh půjde, pokud trh půjde opět nahoru, opět si asi spíše zavřu nějaký ty další, další pozice. A já tam vnímám spíše nějaké to větší riziko, jinak to je portfolio, tak ještě projedu, kdyby mě do někoho zajímalo, co tu aktuálně mám zatím. Vypadá celkem, celkem solidně, je tu otevřený zisk, což zase u Old Time High se nějak asi trošku i očekává nebo s tím počítá, mám tu vlastně ještě to své uh, eurové portfolio v rámci uh, toho pravidelného nakupování investičních plánů, to tak je v zisku, taky asi Old Time High takže uh, co jiného asi o toho očekávat, jdeme na Demičko a co se na nějaké další trhy, uh, pokud jde o uh, Fingu, tady jsem opět bral samozřejmě nějaké ty investice, vlastně všechny, co stihnu, tak beru, mám tu ten priority pass. Teď přišla nějaká nová informace, že tu je nějaká aktualizace a nemáte kam napsat do toho políčka ten kód, stále to ještě platí. Já tam tady někde určitě napsaný, ať to řeknu správně, jaký ten kód je. Ale já to vykomunikuju, jak to vlastně jako máte, máte udělat, ale kdo tu má účet. Případně si založte nový. Tak když tam dáte to co z prémium, napíšete, napíšete do, toho, do té kolonky, tak byste měli po zainvestování uh, těch 10 tisíc do jednoho projektu uh, vlastně získat 500 na účet a ten priority pás na dva měsíce zdarma. Uh, komentoval jsem to už i v, v tom posledním videu, ale teď tady zmizela vlastně možnost sem nějak napsat ten Nevím, jestli to někde jinde, ale už jsem to. Napsal, tak asi při nějaká informace, doufám, a velmi brzy. Ať to můžu nasfouknout. kdo ještě nemáte Instagram nebo můj Instagram, tak doporučuji sledovat, dávám dám se nějaké a, zajímavosti. Je tu vlastně naval, mám tu konečně doplněnou a, zásobu knížek od Navala, i když bylo jich tu a, více už tu je pouze zase do sedm kusů, ale už mám objedané další kusy. Almanach vlastně taková Bible pro investora, pro člověka, který chce trošku. A, možná, no je to jak zbohatnout a být šťastný. Ono o tom mluví i Juraj v tom našem podcastu, že vlastně ty peníze samozřejmě to štěstí nepřináší a když někdo potom dokáže zbohatnout, tak být šťastný neznamená vlastně to, to samý. Takže super, super knížka, asi kdo to zná, tak tak to potvrdí, já mám tady za sebou dokonce i vlastně v té, s tom svým přehledu tam vysí, teda tam leží, takže už se na ní taky chystám, že už bych ji měl dočíst koneč, konečně, ať vím taky přesně, o čem to je, když už to prodávám, ale ty pasáže známe asi všichni, aspoň nějaké částečné a ty jsou prostě super. Tak o tom si projdeme za chvilinku. Petr Horáček, to je všechno zprávy vlastně. Neznal jsem do teďka youtubera tady Lukáš Fritcher, jako byl i na DVTV, který informoval na YouTube o, šrák, o šlágru, kde vlastně nabízí nějaké akce, které jsou veřejně neobchodovatelné. Tedy můžete chodit po ulici a někomu je nabízet, ale prostě jinak je asi nemůžete prodat. Takže takové, tady říká Petr Hráč, takový vlastně Xixio pro seniory, což je vlastně ještě nějaká větší zrůdnost. Takže zajímavý, teďkon asi si to pustím do free i když samozřejmě mě to asi úplně moc nedá, prostě je to další taková jak shady zóna, na kterou se spíš vyplatí prostě jenom upozornit a možná ani tomu nedělat takovou extra reklamu. Jinak v komentáři máte v odkazech uh, XTB, komunita, uh, fanclub máte tam odkaz i na trade.cz, uh, na prop firmáky, jsme dávali kluci další vlastně obchody, někdy nám nějaký obchod vyjde, jindy nevíde. Tak jsme brali i vlastně u Traders nějaký ty obchody, kde vlastně obchodeme víceméně jenom Daxco, ale jsou tu i nějaké pak další komentáře pro firmáky si dáme zase třeba nějakým jinakým videu PM trading v rámci té naší komunity asi netřeba taky představovat. Tak tam všude nás najdete nějaké třeba insiders informace z těch z, uh, nějakých událostí. Vidíme se v pondělí, vidíme se v pondělí živě, Uh, opět s Davidem Monosonem. Kam půjdou ty trhy? Podíváme se na nějaké breakouty, ty tak vlastně přichází na likviditu, na momentum a i Davida vlastně uvidíte v té, konf na té konferenci XTB, uh, stejně jako mě i Martina Klase, takže tam se trošku vlastně sejdeme jaksi předčasně a popovídáme si o tom, kam ty trhy takon vlastně půjdou a David po nějaký další době zase teda půjde vidět, v pondělí večer živák. Fintoky má prvního milionáře Marian, říkáme mu Marian, tak zažadal asi o 1,3 milionu payout, což je wow, a takže se daří tady na tom propu, má tu případně tu, tu naší, tu naší jízdu a tím propem tady nějaké novinky a jo, to je super. Evropa, Evropu bez miliardářů. Jakub Kovářík. Já bych řekl, že kdo tady mě zná, tak samozřejmě to jméno hovoří za vše, ale je to kandidát do Evropského parlamentu budoucnost a Evropu bez miliardářů, to je dobrý. Aby se člověk bal, dneska zbátnout. A nebo tomu že nějaké ty komentáře, něco osobního, Juraj, teda ten na val se prodává, takže tam vás to hodně, hodně baví. Což je super, tak je to super knížka. Nějaká ta edukace je asi zapotřebí. Pojďme asi dál, mám tu asi všechno, ještě jsem neřekl důležité kouzelné slovíčko. Mám tady napsaný, abych to, abych to řekl správně, ale je nutné tady v tom videu také říkat, že investování je, je rizikové a měli byste investovat zodpovědně. A taky, že tohle to video pomáhá sponzorovat XTB, takže děkujeme za spolupráci, aby to bylo všechno, co má být řečeno. Pojďme dál ekonomický kalendář krypto máte na Patreonu a HeroHero on-chain analýzu. Jsme v zóně euforie. Opět tu blikla euforie. Opět se ukazuje, že velcí, nebo ti hodleři vlastně prodávají těm krátkodobým spekulantům, které jsou přelejvá ten kapitál. Je to tak vždycky, když se breakne all time high, tak ty, co drželi další dobu, tak částečně zavírají ty profity. Je to logický a je na to vlastně celý PDF, tam máte tu novou analýzu na CoinMarketCapu sedmidenní změna a u toho Bitcoinu lehce ještě drží ale teď tam ta korekce už zašla působit BNB, breakro 600 dolarů aktuálně už je lehce pod tím když si dáme BTC tam pěkně pará BNB, USD a Binance Coin tak byl na, na 631 dokonce a což je za solidní jízda, blížil se už ke svému all time, all -time high takže dlouho nebyl žádný fakt na Binance, takže se to asi podařilo takhle trošku pročísnout. BTC, USD, nak, mezi námi, když se podíváme na ten graf, tak si to zaslouží i nějakou kumulaci, konsolidaci, byli jsme v minulosti svědci svědky a budou nějaké volatilní kumulace, teď kon ten breakout přišel, žádná velká úplně korekce nepřišla až na tady možná jeden ten, ten tlustý prst, tak zatím ten trh jede a asi je i klidně normální, logický i uptrendový, když se zastavíme na nějaké základní první saporní úrovni, půjdeme, půjdeme dál, pokud bychom zašli breakovat trendové linie a reagovat po breaku nějakého supportu na něho jako na rezistenci, tak samozřejmě se otvírá zase, zase cesta dolů a to pak spíš se asi počítá, nebo asi by to bylo spíš s tím, že na akciovém trhu se něco semele, bondy trošku začnou investoři vnímat to, že ty sazby asi budou delší, vyšší po delší dobu, Teď teda ten Bitcoin na to docela solidně reaguje. Tady už si dáme asi ten sentiment na těch trzích, což jsou právě ty výnosy desetileté, ten trošku delší konec, tak vidíme, že opravdu opět nám roste. Byla tu nějaká snaha o propad, o nějakou korekci, ale držíme se v tom, v tom, tom uptrendu, blížíme se k těm lokálním vrcholům a znovu to vypadá, že se nám tu jaksi nafukuje nějaký trošku větší strach. Tohle z toho úplně nepodporuje akcie v růstu, takže tohle je ta brzda, která tlačí na ty akcie. DX, dolar, ale více o tom si právě povíme v to pondělí živě, tak určitě doražte. Dolar to samý, zase snaha o nějakou hlubší korekci, jsme v rámci většího čopu, ten dolar nám tu pěkně reaguje dneska nám roste znovu je tu takový ten větší strach když lidé prodávají aktiva když jdou více do keše, tak dolar potom roste tedy zase to ukazuje na trošku nervozitu, VIX, indikátor volatility a právě třeba i té nervozity tak nám malinko dneska spevnil ale zatím to ani zásadního tohoto video půjde asi zítra, takže tam ještě uvidíme, co se nám tam třeba vyvrbí jinak dneska právě data PPI, která překvapila Očekával se pokles. Zase kor PPI mezi roční na 1,9 bylo to 2%. Tady mezi měsíční core PPI také nebyl takový propad, jak se očekával a čistý PPI mezi měsíční očekával se 0,3, bylo to 0,6 a meziroční 1,1, bylo to 1,6, bylo se opět nějaká negativnější data, retail se trošku slabší, trošku trhlinky v té ekonomice, což zase úplně prostě nepomáhá té dobré náladě. Zítra v pátek CPI Francie ze Spojených států, export, import, no už asi nic zase tak zásadního. V dalším týdnu to bude pondělí 18. kdy máme večer o 19 hodin ten, ten live stream. Je tam inflace z eurozóny, hodně důležitý, tím to končí. V úterý tam potom máme v podstatě téměř nic ve středu uh, inflace v Británii, v Německu, zásoby ropy ve Spojených státech, FOMC. OK, takže tu máme FOMC statement, Fed Interest Rate Decision, čili uh, asi se úplně neočekává, že by snížili ty sazby, ale teda vypadá to, že ten trh bude směřovat na tu středu, do té doby to bude hodně velká plácačka a tady se čeká samozřejmě, co se stane, zase teda sníží nebo ne, spíš asi ne a jaké budou další komentáře, výhledy, dot plot chart, uh, prostě další spíš ty výhledy a komentáře a právě ten, ta press conference od 19.30 první posun času uh, takže ve spéných, ve státech tedy proto se nám to trošku takto bije a, uh, No, to je bude velký večer ve středu. a Čtvrtek, potom soře doznívání těch nových informací a trošku vystřízlivění, z nějaký provotní euforie či paniky, uh, Libra, Ray Decision, taky Británie, Ferrellský uh, index uh, a trh s bydlením ve Spojených státech, manufakturní ve Spojených státech. Uh, jo, a v pátek, potom. Z v podstatě nic. To by asi stačilo, to máme. BTC po té korekci lehká vzpruha a vykupování dipů takzvaně. Se podíváme na mapy tento týden, týdenní performance, NVIDIA a vlastně semiconductors obecně dost pod tlakem. Je jedna z možností si přikoupit, ale to už je není doporučení, tak on úplně ani já se k tomu nějakým nechystám. Boeing ten je hodně teďko na tom špatně, samý poruchy a, a otazníky a rušení objednávek. Tam tu má to pozor, Tesla obecně teda 165 dolarů už pod tím. Ta je taky hodně pod tlakem, zase může být za, měsíci, za měsíc přes 200, třeba když bude prostě dobrá nálada, nikdo z nás to neví. Ale taky tam vnímám nějaký velký riziko, velkou konkurenci právě třeba z té Číny, kdyby se to muselo zase vyhrotit třeba i mezi Spojenými státy a Čínou, ale Tesla taky hodně prodává v Číně, tam to by byl taky velký impact. Kosko, uh, no takové kom si kom sa něco nahoru, něco dolů. Tekon i ty akce technologické ztrácely, dneska se jim trošku, nebo tekon se jim celkově trošku daří ale nebylo to právě nic zase tak zásadního. Apple, který je z těch vyšších úrovní opravdu docela, docela, dole a teď i ty výnosy budou dál tlačit baba, čína. Nic moc. A, ok, pojďme dál. Obvyk, obvykle si dáváme ještě tu techniku, tak možná něco lehce. S&P, all time high, vyšší úrovně čekáme na změnu struktury do té doby, asi nemá úplně smysl nic dělat, já třeba zavírám ty, profity nějaký, uh, to je jedna z věcí, co se dá prostě dělat, úplně shortovat, úplně bych to asi nešortoval, sám bych měl z toho tátečku, trošku obavy, rase 2000, a technologie, malinko korekce, uh, Evropě se daří DAX uh, na tam high, daří se Španělsku, Itálii, Francii, uh, i dokonce uh, Británii, a já jsem spíš tak jako s údivem, s údivem to prostě sleduju. Ropa VTI teďkon Lehký breakout, tady bylo několik vlastně dotyků, odmítnutí těch vyšších cen, nakonec break, kumulace, sáhnutí si na 50% předchozí kumulace, jdeme na vyšší úroveň, opět další nějaké odmítnutí, další tlačení, tak možná reakce i na ta rizika ve světě, tam ropa malinko roste, osobně čekám na ty vyšší úrovně, kde bych chtěl být aktivní do té doby, spíše možná vlastně i hledání těch longů než shortů u té ropy VTI u zlata vnímáme, uh, byl tekon velký růst, o uh, tam high, opět nějaké spekulace, že by to možná i kvůli tomu geopolitickému napětí. teďkon uh, korekce, která vypadá, že je potvrzená. to je obvykle technicky docela short, uh, vlastně nějaký engulfing, pullback zpátky a potvrzení. Pokud dneska ta svíčka zavře opravdu negativně, ještě, nej, ještě nejlíp tady dole pod tím, tak bude potvrzený spíše ten downtrend který se dá zase vychytat spíše na nějakým nižším časovém rámci, podívat se třeba i na nějaký ten smart money koncept a tam potom s tím operovat uh, i na M15 a vychytávat prostě ty asi trendy, dívat se na to, kde je na tom trhu vlastně ta likvidita, co chceme vidět vlastně breaknutý, kam se chceme dojít, potom pullback zpátky, zase do nějaké té oblasti, která je logická a tam teda jít do toho shortu opět nejde o doporučení investiční ani obchodní, ale takhle třeba já se na to budu určitě dívat. Kako bych nedoporučoval vůbec nic, možná ani se na něho nedívat, protože prostě bude lákat, ale není to úplně takový zdravý trh. Já osobně držím stále ještě seový olej do longu. tady se mu zašlo v poslední době trošku dařit, Breakli jsme tady nějaké trendové linie, lokální rezistence, dál držím ten long, chci určitě nějaké vyšší úrovně vybírat ten profit. První říct, nějaká zásadnější úroveň je tato, na kterou teď aktuálně reagujeme. Teda, že bude právě výběr té likvidity, kde už můžou konzervativní obchodníci z toho trhu třeba i odcházet. Jak u těch dalších komodit, komentoval jsem třeba i Cotton, který teď pokud dneska zavře, tak nám breaknul a je potvrzený na případný pohyb dolů takže kotn dneska budu i dál vlastně sledovat k možnosti případně zítra ke vstupu do obchodu na short zase nenásou doporučení ale já to budu tady sledovat protože je tu po nějakém trendu vyprchání v rámci zvýšené volatility líbí se mi to jako obratová formace je kam dát úzký stop loss a teda svést když už nejsou žádné třeba nějaké lepší příležitosti. Tady teda jsme říkali, že se nebudeme moc dívat. NetGesko, nejoblíbenější komerita i u nás na Discordu, spíše bych stále sázel na podívat se na nějaké ty shorty, dneska není úplně čas se podívat na COT, máte vlastně ode mě komentáře a dvakrát týdně v pondělí ve středu, tak jsem v pondělí dost chyběl, a tady byla, byl komentář vlastně pouze ve středu, případně stačí napsat, na který ten trh bych se měl podívat, já se podívám spodu i toho stílu týčka té poptávky, ale vlastně víte ode mě, na který trh já takhle se dívám, který mě takhle zajímají a šugra taky mě takhle úplně extra nezajímá, takže ta, ten a ten důvod máte taky v tom posledním videu na Patreonu Hero, Hero. a tady potom ty trhy Copper, měď a její breakout. Zase se mluví hodně o potenciálu v té Číně, takže měď samozřejmě rovná se Čína. Je to Lonsto ten obrat na další nějaké přifouknutí téhle z té bubliny? Možná, že ano. Tady to Lonsto bude taky jedna z možností, kterou dál sledovat. No, ty trhy asi si potom projdeme zase pondělí, středa, aby to úplně nehrotil. Tady z těch trhů se něco sledujeme. Tady nám už level vlastně nezafunguje, respektive otočil se trh dřív před tím, před tím levelem. Je třeba to vychytávat u USD Máme tady jeden level připravený na long, trh jde proti, po fundamentu. Pozor na to. Za to splňuje vaše potom podmínky vstupu do toho obchodu. BTC tam teda klesá, zlato, sleduju na short, dolar se nám pěkně otočil, Dax Kokofinic, tedy už potom, a nic zásadního, Sojbinko. OK, já bych řekl, že máme všechno dneska už natočený. Uh, Budu rád, když se uvidíme teda na té konferenci uh, online zřejmě, uh, a to nebude úplně moc uh, přízupné na offline 23.3. Uh, já, Ondra Hartmann a třeba i Martin právě klas a uh, uh, David Monoson No a že si dáte pozor na ty podvodníky, o kterém byl tady z toho video ten úvod teda, protože bych to nedal úplně řešil nějak často, že budete podváděni nějak pod mým jménem a, a profilovkou. Není to pěkný, nemám z toho radost a litu každýho, kdo může, může takový být jako podvedený, ale, ale sám si říkám, že prostě je potřeba si dávat na to prostě pozor, nikdo no. vás nebude úplně kontrolovat a radit vám celý život, co je a co není správný, ale to každý ví a nevím, jak to, že tady pán třeba byl na tímhle s tím že na to jako tak nalítl, že tomu tak uvěřil, že bych já třeba takhle někoho, někomu psal o peníze a že mu je zhodnotím upozorňuji na to pořád a stejně a tak vlastně někoho dokážu jako fake napálit. Že pozor na to, nevěřte nikomu, ověřujte si všechno. A mějte se hezky a u dalšího videa zase a anebo spíše naslyšenou.